ale je to Bůh, který nás znovu láme a znovu formuje, abychom více spoléhali na něj, abychom nespoléhali na vlastní skutky, abychom v tom všem se naučili používat jeho zbraně, využívat prostředku, který nám dal k tomu, abychom se naučili vítězit a nebýt už jak malé děti, které se učí chodit a stále padají, ale být jako dobrý voják Ježíše Krista, který předvídá bitvy, které bude mít a připravuje se na ně. Který ví, že jsou zde tři hlavní nepřátelé. Svět, ďábel a ten nejhorší, náš vlastní hřích, který zažil už mnoho pádů a Bůh ho naučil, že aby zvítězil, tak musí obléct boží zbroj. Boží zbroj a nacházet tu převahu a sílu v Bohu. A to je něco, co se učíme celý život. A to je něco, co nás učí Bůh. A já se snažím vykreslit portrét, který je tady zobrazen. A vím, že je řada křesťanů, kteří zápasí s hříchy a jsou opravdoví křesťané. A nakonec blahoslovení jsou ti pláčící, neboť oni budou potěšeni. A jestliže to je ten zármutek, který vás bude pokání. To není to, že žijete a hřešíte a děláte, jako by o nic nešlo. Jako by to bylo v pořádku. Že ty jako svět můžete bez jakéhokoliv zranění, svědomí dělat, cokoliv jste dělali předtím, než jste byli neobrácení. Pak ano. Pak se ptejte sami sebe. Zdali je ve vás Kristus. Jo? Protože takové vyznání víry najdeme v 6. verši. Řekneme-li, že s ním máme společenství a přitom chodíme v temnotě, ležeme a nečiníme pravdu. Ale jestliže jste zlomeni nad svými hříchy, spoléháte na Krista a znáte ten zármutek, který vás bere pokání a poznali jste sladkost Krista, ospravedlnění, poznali jste, že nemáte sami v sobě nic, co by vás mohlo přiblížit víc k Bohu. Ale přitom víte taky, že tím, že jste byli ospravedlněni, vás Bůh povolal k životu, který k životu ve spravedlnosti, k životu, který v sobě má i to, že máte brát svůj kříž, že máte tak jako apoštol Pavel metaforicky zasahovat ty rány tělu, ne se bít fyzicky, ale zapírat sami sebe a následovat Krista. Pak tento text, pak jste blahoslovení. Tento text popisuje právě takové lidi. Lidi, kteří věří v Ježíše Krista a kteří usilují o posvěcení. Jak už jsem řekl, verš, který shrnuje křesťanský život, je: on jedinou obětí navždy učinil dokonalými ty, které posvěcuje. Existuje něco jako je poziční posvěcení a to je v Kristu a pak je i kontinuální posvěcení, který Bůh činí v našem životě, aby nás víc brousil a formoval do podoby Pána Ježíše Krista. A to je něco, co dělá v životě každého křesťana. A to je nakonec něco, co popisuje i tento text těma tou formou, jakou je napsán. Tou formou, že zpochybňuje vyznání, které se neprojevuje nějak reálně. Jo? A my jako křesťané musíme rozumět tomu, ještě to budu říkat naposledy a pak skončím to video, že naše evangelium není evangelium skutku, ale není to i evangelium bezzákonnictví. Nejsme libertýni. Nejsme ti, co využívají evangelium jako prostředek hříchu, aby se milost rozmnožil. Převěříme, věříme také ve znovuzrození. Věříme, že nás Bůh znovu zrodil. Nereformoval nás, transformoval nás. Přešli jsme ze smrti do života. Věříme tedy, že jsme ospravedlněni pouhou vírou, samotnou vírou,
samotného Krista bez skutku zákona. A že jsme povoláni ke svatosti a že jsme povoláni k posvěcení. A že ten samý Bůh, který nás ospravedlnil, je ten Bůh, který v nás působí posvěcení a to zahrnuje, kromě růstu víry a spolhání se na Krista, to zahrnuje spolu s tím i pokání a růst ve spravedlnosti. A to je něco, o čem jsem chtěl mluvit v dnešním videu. Tak ať vám Pán Bůh žehná a uvidíme se snad brzy. Ahoj.